A poprosím poslední příspěvek od pana magistra Petra Spejchala, náměstka generální ředitelky Národního památkového ústavu. Prosím. Tak vážení hosté, děkuji za pozvání. Jsem rád, že tady můžeme být tady za to kulturní dědictví, alespoň s kolegou. Já se tady nebudu zaměřovat tolik na ty právní aspekty a hledání těch nejvhodnějších procesů. Národní památkový ústav je odbornou organizací, nejsme připomínkovým místem a vlastně úzce spolupracujeme s kolegy z Ministerstva kultury a z památkové inspekce tak, abychom mohli přinést ty naše podněty z praxe do toho legislativního procesu. Ve zkratce bych nicméně shrnul ty základní důvody pro zachování toho specifického postavení orgánů státní památkové péče a toho procesu, jak tady zmínil kolega Zídek. Hodně z toho bylo zřečeno i na úseku vlastně ochrany životního prostředí a máme to úplně obdobné, nebo vidíme to v obdobném úhlu pohledu. Docházelo při té tvorbě k velkému zjednodušení vnímání kulturního dědictví, to, co je kulturní dědictví, nějaké subsumce pouze pod nějakou hmotnou substanci kulturní památky a odlíželo se úplně od těch ostatních aspektů a od té květnatosti celého kulturního dědictví a tu péče, kterou přitom musíme vynakládat. Samotná obnova a údržba kulturních památek není prostou replikací nějakých stavebních činností a nelze na to nahlížet tak, že by to bylo něčím jednotné. Velmi mnoho činností, které už nyní vyžadují nějaké závazné stanovisko a odborné vyjádření, písemné vyjádření Národního památkového ústavu, se nedá ztotožnit se stavební činností tak, jak to chápe laik a i tak, jak to chápe právní předpisy. Jsou to především restaurátorské zásahy, třeba na kulturní mobiliáři a podobná celá řada věcí, které by laik ani nepředpokládal, že by vyžadovala nějaké posouzení. Rozhodování v těchto věcech není tedy vhodné, aby bylo delegováno nebo přesunuto na nějaký specializovaný úřad a jak už tady bylo řečeno, posouzení těchto veřejných zájmů jednou osobou, potažmo jedním úřadem, je velmi těžko realizovatelné a bylo by těžko zvládnutelné. Samo o sobě jsou to i v našich podmínkách, to vyžaduje vyjadření více odborníků, více specialistů na danou problematiku a i vzdělání těchto osob je velmi náročné, dlouhodobé a z té praxe, jaký známe, je obtížné, že by tento stav byl přenesitelný na obecní úřady a že by se tam podařilo zachovat tu odbornost a možnost vlastně kvalifikovaně posoudit všechny ty dotčené zájmy. Z tohoto důvodu je tedy potřeba zachovat to oddělení, tak jak o něm mluvil kolega Zítek a tak, jak je teda k dnešnímu dní nám známé, zachováno v tom návrhu a můžeme tohleto jenom kvitovat. Ta stabilita toho právního předpisu a toho legislativního procesu nicméně vzbuzuje otázky už nyní a z praxe víme, že není nic horšího, než by potom ty změny měly přicházet později, ať už v návaznosti na nějakou praxi správního soudnictví, rozhodovací praxe úřadů, správních orgánů a doufám, že nedojde ani k tomu, aby se ty zásahy prováděly třeba v legisvakanční lhůtě, kdy nám to samozřejmě stěžuje tu možnost se na to nějakým způsobem připravit. To, co tady není tolik akcentováno, to bych rád zmínil, je obecně ty důvody, proč se starat o kulturní dědictví v tom širokém slova smyslu. Často je nám předkládáno to, že je to náročné, je to pracné, můžeme říct, že je to neekonomické, je to nevýhodné. Je nutné si uvědomit, že kulturní dědictví je především hlavním hybatelem minimálně velké části národního hospodářství a často se zmiňuje právě cestovní ruch. Nebavíme se jenom o tom, co se děje na památkových objektech, ale ty navázující segmenty zaměstnávají zhruba až 4,5% pracujících v České republice. Tak toto procento nachází uplatnění v cestovním ruchu a kontinuálně, pokud odhlédnu od aktuální situace, tak tento podíl rostl.
Pokud se vezmou dopady cestovního ruchu na národní hospodářství, tak se uvádí v analýzách Ministerstva pro místní rozvoj, že ten multiplikační efekt dosahuje až 8% generování hrubého domácího produktu. Takže relativně malá skupina, no malé procento pracujících v cestovním ruchu dokáže mít velký přínos pro ekonomiku České republiky. To je jenom vlastně v těch základních obrysech to, aby se nezmiňovala jenom to, že památková péče, péče o památky je nějakým způsobem náročná, ale dokáže přinášet i svůj vlastní efekt. Velká část turistů nebo návštěvníků památek uvádí, že do České republiky nebo v rámci České republiky se pohybuje právě proto, aby navštívilo jiné kulturní památky. A nemusíme se bavit jenom o těch ikonických památkách, které znáte, ale aby se prošli tím daným městem, tím danou obcí a přinesli si nějaký nezapomenutelný zážitek a měli se možnost třeba i vrátit. U zahraničních turistů toto doposud činilo zhruba 80%. 80% zahraničních turistů přijíždělo do České republiky ne za biznesem, ne za nějakým jednáním, ale právě proto, aby mohli najít svůj cíl, zatím geograficky velmi úzce zacíleném na památky UNESCO, na hlavní město Prahu, případně okolí, ale aby se mohli vrátit a podívat se na to, co tady vlastně v tom kulturním dědictví nám zůstává a o co naši předkové nějakým způsobem pečovali a přenechali nám. Památková péče nebo péče o památky nenajde svůj středobod jenom v nějakých stavebních záměrech. Vyžaduje stabilní prostředí, stabilní péči, dlouhodobou, drobnou, udržování tak, aby byla zachována. Z hlediska financí, které plynou do památek, tak za posledních 30 let můžeme vidět velmi vzrůstající trend. I v porovnání toho, co se komparace dá zjistit v rámci Evropské unie, tak Česká republika z hlediska objemu útrat státního sektoru na kulturní dědictví a na incentivy v cestovním ruchu, tak je mezi 7 zeměmi, kteří mají největší podíl vládních výdajů v cestovním ruchu a v kulturním dědictví. Takže v tomto smyslu si nestojíme nějakým způsobem špatně. Je nicméně nutné zdůraznit i to, že velké projekty, tak jak jsou komunikovány, jak je znáte z médií, jak je realizuje Národní památkový ústav, ale i jiní vlastníci památek, tak tyto velké investice sami o sobě, pokud nebudou mít svůj řádný správní proces, své řádné právní prostředí, tak si tyto samotné finance, které nám přitečou do péče o kulturní dědictví, můžou přijít vniveč. Samotná ekonomika nestojí jenom na tomto přílivu těch financí, ale musíme hledat i nějaký konsenzus toho, aby ty peníze byly použity řádným způsobem, trvalým způsobem, udržitelným způsobem a pokud možno dochází k nějakým změnám, tak aby tyto změny byly reverzibilní. Památková péče a Národní památkový ústav, tak jak ji prezentuje, tak jsme především výzkumnou organizací, tudíž chci zdůraznit i to, že kulturní dědictví je prostředím, ve kterém dochází k výzkumu, ve kterém dochází ke vzdělávání na všech úrovních dalšího vzdělávání a primárního, a sekundárního a terciárního vzdělávání. A je to jakési jeviště, kde se tyto aktivity odehrávají. Takže opět, pokud by přišlo k nějakému ohrožení, nepoznáme to i hned, ale v dlouhodobém hledisku budeme poškozeni a není to o naší generaci, ale o generaci našich dětí a vnuků. Kolega Olcíger na začátku hodně často používal slovo diskurs, že tady mluvíme o určitém diskurzu názorů, určitém vyměňování stanovisek. A já bych chtěl jenom zdůraznit to, že to místo, kde se tenhle ten diskurs odehrává, je naše, obecně jako nepoužiju pojem kulturní dědictví, ale naše kulturní krajina, naše města, naše obce. A občas na to zapomínáme, že v tomto prostředí a v této formě my můžeme debatovat a my jsme i tím formováni sami o sobě.
Je nutné si tady uvědomit, že kulturní dědictví tvoří jakousi kulisu. A já se teď zaměřuju to jenom na tu hmotnou složku, hmotnou část, ale jistě si dokážete představit i ty, můžeme říct, nehmotné, nehmatatelné výstupy a kulturního dědictví, tak jak je poznáváte třeba o svátcích nebo o své každodennosti. V tomto pohledu jsem rád, že byly vyslyšeny připomínky rezortu kultury a chci jenom zdůraznit to, že ta pozornost, která nám byla věnována jako segmentu, byla veskrze negativní a bohužel ne vždycky, tak jak řekl kolega, má odraz v té, můžeme říct, empirické praxi. Zmiňují se tady zkracování lhůt, to, jak to ten, který zájem nebo ten, který úřad může svými připomínkami zdržovat, ale z pohledu památkové péče bavíme se o desetiletích, abychom mohli říct, že naše současná péče je kvalitní, dobrá a prospěšná pro kulturní dědictví. Nebavíme se o dnech, bavíme se skutečně o desítkách let, abychom toto mohli nějakým způsobem vyhodnotit. Já tady předechám teď už prostor pro ty otázky a diskuze, abychom mohli držet nějaký harmonogram. Děkuji. Děkuji mnohokrát za příspěvek.